Ach, už je to tady zase. Tak jo, jak se vede? Ne lidi, dneska to je fakt vážný. Takže, to je Vončo. Tak vypadá tak, jak bych nečel. Dlouho jsem to nechtěl říkat, ale končím z YouTube. OK, ale teď vážně. Určitě jste si všimli, že dlouho nevyšly videa. Jojo, a vy víte, že to dělám hlavně pro ty penízky, takže se dívíte, že nevyšlo videjko. Dám si srandu, jo? Ne lidi, byl jsem na srazu v Ostravě a zase ti takovou malou krásnou bundičku a byla totální zima potom večer a já... Co jsem já? Dement. Ne lidi, takže jsem od té neděle až do té středy, což bylo včera, jsem byl fakt totálně nemocný. Vždycky jsem zkoušel úplně všechno, nic nepomohlo, všechno pomohlo jenom třeba na hodinku. Vždycky se mi vrátila ta horečka. Jo, ještě jsem vám říkal, měl jsem horečku, měl jsem 39, potom jsem měl 37 na hoďku a potom zase 39. Nechápal jsem, co to je s mým tělem, ale snad to je už v pohodě. Doufám a myslím si, že už budeme zase nahrávat aktivně, takže od. To je dneska za den. Takže od soboty zase budou vycházet videa ob den. Jakože den jo, den ne, třeba pondělí vyjde video, úterý nevyjde video, středa vyjde video, čtvrtek nevyjde video. Takhle můžeme začít zase znova, a nebo pokud to budu chtít tryhardit a pokud vás budu chtít obohatit, tak budu vydávat každý den, jak jsem to dělal kdysi. Uvidíme, jak mi to vyjde s časem, ale myslím si, že ten obden bude lepší varianta, protože mám školu a je to těžký. Tak snad chápete, proč nevycházely videa. Chtěl jsem se vyležet, chtěl jsem se uzdravit, až mám zase tu novou energii, až mám tu krásnou energii, takže snad to chápete. A dneska je Valentín, jo. Někdo má holku, užije si to krásný den spolu, že jo, úplně krásný, bude si koukat na filmy, bude si rozdávat bonbonky a všechno. A někdo je sám a může si ty bonbonky kupovat sám sobě a můžete sám dívat na filmy. To je taky dobrá věc. To bylo asi všechno. Přeji vám krásný Valentín, ať si ho užijete sami, nebo s někým, nebo s rodinou, je to jedno, nebo u počítače, u lolka, nebo nějaký jiné hry, Fortnite, jo, hošíci malí. Tak každopádně hlasujte, jestli máte nějakou blízkou polovičku, anebo jestli jste sám. Jo, jsem na to zvědavej. Takže lidi, nezapomeňte dát ten like, pořídit, vyberte nebo sdílejte. Já se čím dalšího videa nebo u čeho si dělám a účet prosím. Ahoj. Jo a dole v popisku můj merch, jo. Můžete kupovat. Našli mi penízky, protože jsem dlouho nevydal video. Takže prosím kupuj.